OK, takže dneska budeme dělat tenzor energie a hybnosti. Což je vlastně ten klíčový tenzor, který popisuje rozložení látky v prostoru. A my jsme na minulé přednášce si napsali jednak rovnici kontinuity, d rho podle t plus d podle xl rho vl. Kuba zase pozdě, to je rovná se nule. Takže to je rovnice kontinuity, kde tady je časová změna hustoty, hustoty hmoty a tady je tok hmoty. Hustota krát rychlosti a dohromady to dá divergenci. Pak jsme si hledali zákon zachování hybnosti. D podle T rho vk, kde v té časové části je k ta složka hybnosti, její hustota. Standardně hybnost je mv, takže tady je rho v. A tady budou toky hybnosti D podle xl. Rho vk, to je ta hustota hybnosti, k tomu přibude vl, jakože to je tok, čím se to stane tenzorem. A pak tam přibude ještě skalární část p delta kl rovná se nule. Takže takto vypadají ty dva klíčové zákony zachování. Zákon zachování hmoty, hustota hmoty, tok hmoty. Zákon zachování hybnosti, hustota hybnosti, tok hybnosti. Rho vk je hustota, přidáno v. A protože tohle jsou klíčové zákony, tak si opravdu rozepíšeme po složkách a začneme s nimi trošičku si hrát. D rho podle t plus d podle x rho vx plus d podle y, rho v y, plus d podle z, rho v z, to je rovnice kontinuity, rovná se nule. A pak tam budou tři řádky za hybnost. Takže první bude xová složka hybnosti, d podle t, rho v x, což je hustota xové složky hybnosti, standardně mvx v hustotě rho vx. Pak tady budou plus ty toky, d podle x, rho vx, vx, plus p, to je na té diagonále, plus d podle y, rho vx, vy, plus d podle z, rho vx, vz rovná se nula. Či to je rozepsaný zákon zachování hybnosti první složka. Tady je hustota té první složky, tady je tok té první složky. Vx, vy, vz. A na diagonále tam přibývá ten skalární tlak. Kdybych chtěl napsat ypsilonovou složku, d podle t, rho v y plus d podle x, rho v y a přidáme tok v x plus d podle y, rho v y, přidáme tok v y a jsem na diagonále ještě skalární člen plus d podle z, rho v x, v z rovná se nula. A poslední složka, zetová složka, d podle t, rho vz, časová změna zetové složky hustoty hybnosti, plus xová složka, tady bude tedy rho vz, tok ve směru x, vx, plus ynová složka, rho vz, tok ve směru y, plus zetová složka, rho vz,
tok ve směru z a plus jsme na diagonále to p. Tak když se podíváte na to, co jsem napsal, tak ono je to krásně, elegantně symetrický. Když to budete totiž číst vodorovně, tak tady uvidíte rho v x, rho v y, rho v z, že jo? Když to budete číst svisle, tak tady je taky rho v x, rho v y, rho v z. Přesto to má různý významy. Když to čtete vodorovně, tak tady máte hustotu hmoty a tady je tok hmoty. Jo? To je xová složka toku hmoty, yová toku hmoty, zová toku hmoty. A když to čtete svisle, tak tady je xová složka hustoty hybnosti, yová složka hustoty hybnosti, zová složka hustoty hybnosti. Ale jsou to stejný písmenka. Jo? Čili to rho v x má význam jednak toku hmoty ve směru osy x a jednak hustoty hybnosti. Xová složka. Rho v y má jednak význam tok hmoty ve směru y a jednak hustota hybnosti. Yová složka. A rho v z to je tok hmoty ve směru z a jednak je to hustota hybnosti ve směru z. Čili dostali jsme takovou krásnou symetrickou tabulku, nebo maticový zápis téměř. A já to napíšu ještě jednou, ono to neuškodí, protože my to teď trošičku si upravíme do maticové podoby. Takže celý tenhle ten zákon zachování všeho možného. No proč to tvoří jednu tabulku? Samozřejmě my víme, že energie a hybnost je čtyřvektor relativistický, tak to musí být pohromadě. Ten první řádek je zákon zachování energie a toto jsou zákony zachování hybnosti. Vždyť my máme čtyřvektor E, PX, PY, PZ. 0, 1, 2, 3. Čili ten řádek 0, moment, je ten zákon zachování energie nebo hmoty, to je to tež, E rovná se MC na druhou. A ty řádky 1, 2, 3, to je zákon zachování hybnosti, Michale. Kde? Rho v, y, rho v, y. Rho v y, rho v y samozřejmě. Jo, jo. Pravdu díš. Jo, vždycky je to tato složka, přidávám tam rychlosti samozřejmě. Jo. Takže vlastně tohleto neoddělitelně patří k sobě. Tak jako energie a hybnost patří k sobě, to jsou čtyři zákony zachování tvořící čtyřvektor, tak tady je zákon zachování toho nultýho řádku, té hmoty energie, a tady je zákon zachování hybnosti, xová, yová, zová složka. Když bychom to chtěli maticově pojmout nějak elegantně, tak si to napíšeme jako maticové násobení. Derivace podle času, říkám podle času, píšu x, derivace podle času, derivace podle x, derivace podle y, derivace podle z na tabulku, kde první řádek musí jít na první sloupec, takže tam budu psát tohle, rho v x, rho v x, rho v y, rho v z. Udělejte si maticové násobení první řádek na první sloupec. Dostanete d rho podle t plus d podle x rho v x plus d podle y rho v y plus d podle z rho v z. To dostávám přesně ten první řádek. Jo? Čili ten první řádek, to je maticově toto na toto. A teďko stejně udělám druhý řádek, že jo? Takže jdeme na to. Tady bude rho v x rho v x kvadrát plus p, vypisuju ten druhý řádek. Rho v x v y rho v x v z. Zkusme si to. Tento vektor na druhý sloupec
D podle T rové X, to mi začíná zákon zachování hybnosti, Xová složka, plus D podle X z tohodle, plus D podle Y z tohodle, plus D podle Z z tohodle, to tam máme obsažený už ten druhý řádek. Tak třetí řádek. Časová derivace z rové Y, jo, Yová složka hybnosti. Rho v y a normálně to tady opíšu. Rho v y v x, rho v y kvadrát plus p, rho v y v z. A to je asi všechno. Takže máme třetí řádek. Když si dáte řádek na sloupec, dostanete třetí rovnici levou stranu. No a zbývá ta poslední čtvrtá, rho vz. Rho vz plus d podle x, rho vz vx, rho vz vy, rho vz vz plus p. A to celý rovná se nule. Takže všechny čtyři zákony zachování, zákon zachování hmoty a hybnosti, napíšeme takhle přehledně v takovémto maticovém zápisu. Když si napíšeme první člen, to je řádek na sloupec, dostaneme zákon zachování hmoty. Když si napíšeme řádek na první, to je nultý, že jo? Na první sloupec dostaneme xovou složku hybnosti, řádek na druhý sloupec yová složka hybnosti, řádek na třetí sloupec zová složka hybnosti. Čiže všechny ty čtyři zákony zachování se dají zapsat takhle maticově, což nás docela, si myslím, povzbuzuje k tomu, že to bude něco elegantního, protože ta matice je krásně symetrická, že jo, protože tady máme rho v x, v y, v z, tady taky. A vlastně nultý člen, řádek na nultý sloupec je zákon zachování hmoty. První je hybnost x, druhý hybnost y, třetí člen hybnost z. Jo? Ta výsledná matice je sloupcová a má čtyři členy. Tak, teďko, co by se mi na tom mohlo nelíbit z matematického hlediska, že ty členy té matice mají různé rozměry, že jo? Tady je kilogram na metr krychlový, tady je hustota hybnosti a tady dokonce je tok hybnosti, že jo? Čiže jsou tam tři různé rozměry. No tak já to musím srovnat samozřejmě. Nemůžu mít nějaký tenzor nebo nemůžu mít osy, které mají různé rozměry. A to už jsme se učili, dorovnáváme rychlostí světla. No takže asi nejvyšší mocnina je hustota krát kvadráty rychlosti. Čili všude musím dodat kvadráty rychlosti. Takže tady přidám jedno Cčko, tady musím přidat dokonce dvě Cčka, C na druhou, aby to mělo stejný rozměr ta tabulka. Vadí to něčemu? No nevadí, protože hmota a energie je totéž. E rovná se mc na druhou, no tak tady bude rho c na druhou, tak místo hustoty hmoty tady bude hustota energie, tím se nic nestane. Jo? A co tady? No tak tady je to 1 lomeno metr, 1 lomeno metr, 1 lomeno metr a tohle je problém, 1 lomeno sekunda. Takže tady musím přidat Cčko zase dolů, abych to měl všechno ve stejných jednotkách. Tak snad se mi to vejde. Já to takhle tadyhle zmenším. A píšu to znova. A už budu snad úspornější v zápise. D podle CT, D podle X, D podle Y, D podle Z. Či to už má všechno stejné rozměry. Všechny čtyři osy. No a ta tabulka bude rho C na druhou v SI, rho C VX, rho C VY, rho C VZ rovná se nule.
Tady budeme mít rho c vx, rho c vy, rho c vz. Tady budeme mít už všechno v prostoru, tam nedojde k žádné změně. Poslední. Takže to je definitivní tvar zákona zachování hmoty a hybnosti v nerelativistické fyzice. Zákon zachování hmoty a hybnosti se dá takhle elegantně zapsat. A neměl bych už říkat hmoty a hybnosti tím, že jsem to rozměrově srovnal, tak tady je vlastně energie. Že jo? Takže toto je zákon zachování energie a hybnosti. A celá tady ta tabulka, kterou jsme si tadyhle vyrobili, vygenerovali, tak té se říká tenzor energie a hybnosti. Tenzor energie a hybnosti. Je to zákon všech těch čtyř veličin, které souvisí v klasické mechanice s translacemi. Energie souvisí s posunutím v čase, hybnost s posunutím v prostoru. Ty čtyři věci patří neodmyslitelně k sobě. V té nulté ose v čase tady máme hustotu energie a buď hustotu hybnosti nebo tok energie, podle toho, jestli to čteme takhle nebo takhle, je to symetrický. Ale vidíme, že vlastně je nám jedno, jestli hovoříme o hustotách hybnosti nebo o tocích látky. Tak, tady u takovýhle tabulky je docela důležitá věc vždycky stopa toho tenzoru. Protože je to relativistický, tak bych správně měl brát, že to je nějaký T alfa beta třeba, nebo T alfa beta, nebo něco takového. Pak si to zapíšeme pořádně. A tohle to, kdybych udělal, tak jak by pak ten zákon zachování vypadal, že jo? Tak já bych vlastně měl D podle X beta, T alfa beta rovná se nule. Jo, celý tohleto, co je na pravý straně té tabule, se dá takhle jednoduše zapsat v tom relativistickém zápisu. Přes beta se sčítá a když za alfa zvolíme nulu, tak dostaneme zákon zachování hmoty. A když za alfa zvolíme 1, 2, 3, tak dostaneme ty zákony zachování hybnosti. Všechno v jednom jediném přehledném zápise. No vy už víte, že když mám parciální derivaci podle beta takhle nahoře, tak tím, že to je ve jmenovateli, tak ve skutečnosti je to dolní index. Je to d beta, t alfa beta rovná se nule. Což je v pořádku, protože sčítám přes dolní a horní, že jo? Či pocud je to dobře. Nesčítám přes nejbližší, ale to je úplně jedno, protože ten tenzor je symetrický, tak to můžu otočit a sčítal bych přes nejbližší. Ale já to záměrně napsal takhle, protože my víme, že ty derivace píšeme v tom zkráceném takhle za a tím pádem to bude u sebe. To přesto se sčítá. Či ten zákon zachování energie a hybnosti vypadá takhle triviálně a v tom je obsaženo všechno. Jak rovnice kontinuity pro hmotnost, tak zákony zachování hybnosti xové, ypsilonové i zetové složky. Nicméně, pokud si teď myslíte, že jsme to zobecnili na relativitu,
že tam přidáme středník a máme obecnou relativitu, tak se mýlíte. Tak jednoduchý to není. Jo. Tady nastanou totiž docela veliký komplikace. Pojďme zatím být na pozici speciální relativity. Tak jednak komplikace budou takové, že rychlosti, to nemá žádný smysl ve speciální relativitě. Tam Lorentzovský čtyřvektorem, který se transformuje, je takzvaná čtyřrychlost. A ta má nějakou souvislost s těmi obyčejnými rychlostmi. A nemůžu tam nechat obyčejné rychlosti v relativitě. To nejde, že jo? Či to je první problém. A další problémy budou se stopou toho tenzoru. Pojďme si tu stopu zkusit najít. Kdybych byl zatím ve speciální relativitě, tak G alfa beta je ve speciální relativitě minus 1, 1, 1, 1, všude jinde nuly. Kdybych zvýšil jeden index, no tak se mi ta metrika natransformuje do časové části, dostanu 4 jedničky, což už ale víme, protože víme, že metrika je vlastně zakuklená jednotková matice. Když jsou ty indexy správně, že nám to dá jednotkovou matici. No a když zvýším oboje, no tak tam zase přibyde mínus znova. Taky víme, že ta první a třetí matice jsou si vzájemně inverzní. Takže když je vynásobím, dostanu jednotkovou. To jsme si všechno dělali. Ale kdybych chtěl stopu tamhle toho tenzoru, co jsem zavedl, tak já chci posčítat diagonální členy. Tak vám by se zdálo, vezmu tohle plus tohle plus tohle plus tohle, mám stopu. Ale tak to přece není. Já nemůžu napsat T alfa alfa. To není sčítání. To nebude skalár Lorentzovský. Či já musím napsat T alfa alfa, když si posčítat všechny diagonální členy. Jeden horní, jeden dolní. Pak to bude skutečně veličina, která je nezávislá na volbě souřadnicové soustavy. Bude to skalár. Protože jeden index se transformuje pomocí Lorentzovy matice a druhý pomocí inverzní Lorentzovy matice. Čili chci-li definovat stopu tenzoru jako součet diagonálních členů, tak, aby to byla stopa, která nezávisí na volbě souřadnicového systému a vždy a všude je stejná, tak musím sčítat v tom základním maticovém tvaru, že index je nahoře, jeden je dole. No a tohle, když budu dělat, tak z té metriky, když jsem tenhle ten dal nahoru, tak se mi změnilo znamínko v té časové oblasti, nic jiného, že jo. Čím mě se změní znamínko u tohohle toho členu. Když budu mít T alfa beta, tak tady bude méně rho C na druhou, rho C na druhou plus P, ne, rho VX na druhou plus P, rho VY na druhou plus P, rho VZ na druhou plus P, a tady budou nějaký další členy. Je to prosím jasný, že když chci počítat stopu matice, chci sečíst diagonální členy, tak to nedělám pro srandu, to dělám proto, že vím, že stopa matice je invariant, že bude ve všech souřadnicových soustavách stejná. Ale abych to zaručil, tak musím mít jeden index nahoře, jeden dole. A tím, že dám jeden nahoru, jeden dolů, tak se mi tady změní znamínko. Či stopa tohohle tenzoru bude rovná méně rho C na druhou. Tam se mi objeví mínus samozřejmě, protože tím, že jeden ten index postihuju nahoru nebo dolů, tak se mění znaménko plus rho VX na druhou plus P plus rho VY na druhou plus P plus rho VZ na druhou plus P. A najdeme stopu v lokálně inerciální soustavě, v lisu, který se pohybuje s tou materií. No tak tam ty rychlosti budou nulový. Tam z celého toho tenzoru zůstane jenom méně rho C na druhou. Všechny rychlosti budou nulový, až se to pohybuje s tím lis. PPP. A tady všude budou nuly, ty rychlosti jsou nulový.
Takže takováhle stopa je méně rho c na druhou plus 3p. Či stopa tenzoru energie a hybnosti musí být rovna méně rho c na druhou plus 3p. Protože to nezávisí na souřadnicové soustavě, tak tohle musí být vždycky. Ať jsem v lokální inerciální soustavě nebo v jakékoliv jiné. Čili stopa toho tenzoru by měla být méně rho c na druhou plus 3p. A pojďme teď k tomu relativistickému zobecnění. Tak my bychom chtěli složky toho tenzoru nějak napsat relativisticky. No tak když to bude nerelativisticky, tak v té prostorové části máme TKL se rovná, teď si to tady prohlídněte, tady je vlastně rho VKVL. Plus P delta KL. K rovná se 1, 2, 3. Pokud jsem ve speciální relativitě, zatím jsme teda od té klasické mechaniky přešli ke speciální relativitě, tak je jedno, zda indexy píšu dole nebo nahoře v prostorové části. Jedině v časové části se to liší tímto minus jedničkou. Jo? V té prostorové části je to fuk, to můžu psát nahoře, dole, tam se mi to neliší. Ta metrika se mi transformuje do té prostorové části minus jednička ve speciální relativitě. A tady to je takový návod, jak by to šlo možná pojmout relativisticky. Co kdybychom zavedli tedy čtyřrozměrný tenzor T alfa beta, který by kopíroval tyhle ty vztahy, hustota hmoty budíš, ale tady je VKVL a v relativitě neznáme rychlosti, tam je čtyři rychlosti, že jo? No tak co kdyby tady teda bylo U alfa, to vypadá přirozeně, U beta, jo, že by to kopírovalo tento vztah a generuje cosi, co je podobný relativisticky. Plus P budíš, ale tu jednotkovou matici v relativitě přebírá metrika, že jo? Takže takhle by tady mohlo být G alfa beta. Tady napišme si otazník. Tohle to je první, co by nás napadlo, že je to přímé zobecnění toho tenzoru energie hybnosti v klasické mechanice na speciální relativitu. Tak my si zkusíme, zda to opravdu funguje, že si uděláme nerelativistickou limitu tohodle, co jsem napsal, a mělo by nám zpátky vyjít tamhle ta tabulka. Když nám nevíde, tak jsme to odhadli špatně. Jo? Takže pojďme si říct, jo, tak tohle to je dobrý, takhle zobecním věci na speciální relativitu. Postupně jdeme vejš a vejš. Začali jsme klasickou mechanikou minulou přednášku, teď už se to snažím napsat speciálně relativisticky. Pak přejdeme ještě k obecné relativitě. No tak, dobrý, no. Vypadá to nadějně a na první pohled by člověk řekl, jo, no tak ty rychlosti přejdou v obyčejní rychlosti a dostanu tamhle to. Pojďme to ale vyzkoušet, jo. Takže jak to bude vypadat v nerelativistické limitě. Tak samotná čtyřrychlost U alfa, to je dx alfa podle, a vzpomínáte si podle čeho? Nemůžu podle dt, to není lorencovský invariant, musím podle dt, podle vlastního času, že jo? Což mě dá, ale dx alfa podle dt krát dt ku d tau a tohle to mi tam vsune ty gamy. Čili ve skutečnosti já dostanu gamma c gamma v.
Či celá ta čtyřrychlost je gamma C, gamma V. Jo? A když budu v nerelativistické limitě, C podstatně menší než V, tak dostanu CV. Čili v nerelativistické limitě mě to přechází na ten čtyřvektor na CV. Samozřejmě V je podstatně menší než C, potom gamma dek jedný. No pojďme se, Michale. Tenhle? Ten je špatně stejně. No to je v pořádku, já to přímo zobecňuji, tak aby to kopírovalo ty vztahy, že jo. To uvidíme, jo. Já to teďko budu... Jo, to je v pořádku, tom Kronekerově deltě bych měl mít indexy takhle. Zatím o tomhle nediskutujeme, já to teď budu rozepisovat. Rozepisovat, co to dá a jestli to dá to původní nebo nedá, jo, to uvidíme. Takže zkusme rozepsat prostorové části. Kolik bude TKL, když nebudu brát ty nuly, ale jenom jedničky, dvojky, trojky? Alfa, beta rovná se KL rovná se 1, 2, 3. Jenom v prostorové části, co mi to dá? No tak to bude ρ. Tady bude UK, UL, ale to v té nerelativistické limitě ty prostorové části jsou v obyčejné rychlosti. Tak jo. VKVL. Plus P. A teďko to G v prostorové části. To jsou jedničky nebo nuly, že jo, delta KL. V prostorové části, ve speciální relativitě jsem pořád, to klidně můžu dát dolů, protože nahoře dole v prostorové části tam jsou jenom jedničky, tam se nic nemění. Rho V, K, V, L plus P, G, K, L, což je Rho V, K, V, L plus P, delta, K, L. Tak to je dobrý, ne? Můžu být spokojen a dostal jsem v prostorové části opravdu tu tabulku, kterou jsme tady předtím měli. Či tady si oddechnu, že ten vzorec je na dobré cestě, že v prostorové části mi dá správný vztahy. Pojďme ten vzoreček teď vypsat pro alfa rovná se nulé. A beta rovná se k, čili tohle to bylo první analýza, druhá. Jeden ten index dám časový a druhý nechám prostorový, jestli dostanu správnou věc. Tak jdem to zkusit. Když dám jeden časový, tak budu mít T0, jeden dám prostorový, tak třeba k, se nám bude rovnat. Ro opíšu, kde je ten obecný tadyhle. A teďko tady bude U0. Jo? U0. Ale to je v té nerelativistické limitě C. A pak tady bude UK. A to je VK. Což vypadá dobře zatím, že jo? To jsme tam měli v té tabulce. Ro C, VK. Plus P, a teďko jeden ten index dám 0, G 0, K, že jo. Ale tohleto je 0 přece. Jo, ty Gčka mají jenom diagonální členy. Jo, tady mám 0 a 1, 2, 3.
No tak to je Rho C VK. Je to dobře nebo není dobře? Je, v té původní tabulce jsme skutečně měli. Jo, takhle byla ta tabulka. Tohle to si můžeme oddechnout, to je správně. Tam má být Rho VKVL plus P delta KL. Ano. A tohle to tady byly ty Rho CV1, Rho CV2, Rho CV3. To je taky dobře. A tohle to je samozřejmě symetrický. Čili teď už zbývá poslední člen, na který mi upozornil Michal, že to nebude úplně dobře. Tomu se právě dostaneme. Tenhle ten jestli je v pořádku. Tak zase tohle to můžu dát dolů klidně, protože v té prostorové části je to jedno. Můžu napsat Rho CVK. A dostal jsem to, co bylo v té původní tabulce. No a teďko teda to nejklíčovější, co ty si tady už odhalil, to je, že třetí bod té analýzy, alfa položíme 0, beta položíme 0. Co bych měl dostat? Pokud si vzpomínáte, co bylo v té tabulce tady vlevo nahoře, tak tady bylo Rho C na druhou, že jo? Tak pojďme to zkusit, no. No takže T00 se rovná, tak dosazuji Rho, U0, to je v nerelativistické limitě C, U0, to je taky C, a to vypadá moc dobře, že jo, Rho C na druhou, to bychom tam chtěli, plus P, to taky nevypadá zle, G00, a jsme v háji, protože to G00, to je minus jednička, jak jsme si tady psali. Takže my ten člen dostaneme Rho C na druhou méně P. A to je samozřejmě špatně. Čili to zobecnění s tím otazníčkem nemůže fungovat takhle jednoduše. Nedostaneme správně ten člen T00. V té prostorové oblasti je to dobrý, v té časoprostorové oblasti je to super, ale v té časové T00, tam jsme se dopustili nějakého nesmyslu. Tak dobře, ještě si zkontrolujeme stopu. Jdeme na to. T alfa alfa, to je stopa T, se rovná rho u alfa plus P G alfa alfa. Abych měl stopu, tak alfa musí být jednou nahoře, jednou dole. Jo? Kolik je velikost čtyřrychlosti? To jsme tady kdysi počítali, vyšlo minus C na druhou. A pokud to nevíte, tak se to dá spočítat snadno. Dělali jsme to, ale můžu to udělat klidně znova. U alfa, to je dx alfa podle d tau. dx alfa podle d tau. Nahoře mám ds kvadrát, interval podle d tau kvadrát. A ds kvadrát je méně c na druhou, d tau na druhou, u d tau na druhou. Čili velikost čtyřrychlosti je minus c na druhou, je to časový vektor. Počítali jsme to, takže tady máme méně Rho C na druhou. To vypadá taky dobře, že jo? A tady přijde studená sprcha. Kolik je G alfa alfa? No tak jestliže to má jeden index nahoře, druhý dole, tak je to jednotková matice, že jo? A stopa jednotkové matice je jednička plus jednička plus jednička plus jednička. Jsou to 4 na 4, to je 4. Plus 4p. To taky není stopa, kterou bychom chtěli. Víme, že tam mělo být plus 3p. Jo? Takže tohleto zobecnění je sice na první pohled přímočarý, ale má dvě vady. Jednak nám nevíde ten člen T00, jak už tady objevil Michal, protože tam se najednou objeví minus tlak, což je špatně. A jednak nám nevíde stopa toho tenzoru správně.
Takže takhle jednoduše to na speciální relativitu zobecnit nepůjde. Ta klasická mechanika kontinua. A já vám řeknu, jak to má vypadat správně. Takže to T alfa beta se nám bude rovnat rho plus P ku C na druhou, což vypadá velmi odvážně. U alfa U beta plus P G alfa beta. Tady už nebude otazník, tady napíšu vykřičník, protože jsem si jistý, že tohle je dobře a jenom vás o to musím přesvědčit. Takovýto zápis nebude mít ty problémy tohoto zápisu. Ani se stopou, ani s tím členem T0,0, ani s těmi prostorovými. Totiž k hustotě hmoty a energie přispívá i tlak, že jo? Či toto je správné zobecnění. A teď, když půjdu na tu nerelativistickou limitu, tak ta první část alfa beta je KL, jenom ty prostorové věci. Tak víme, že v nerelativistické limitě V je podstatně menší než C. Z toho plyne to U alfa bude CV. Takže napišme to. Takže budeme dostávat to TKL bude. A jsem v nerelativistické limitě, takže tohle je strašně malý P ku C na druhou oproti tomu ρ. Takže tam mi zůstane jenom ρ. Tady mi z toho bude VK, VL plus P delta KL v prostorové části, což můžeme dát dolů v té prostorové části VK, VL plus P delta KL, tím, že jsme ve speciální relativitě, která do prostoru nijak nezasahuje, jenom v čase má minus jedničku, tak to je OK. A je to OK i přesto, že jsme sem přidali to P ku C na druhou, protože v té nerelativistické limitě toto bude podstatně menší než tento člen. Pak si zkusíme za druhé alfa rovná se 0, beta rovná se K, čili T0K, no tak to bude ρ, zase to P bude podstatně menší než tohle, takže U0 bude C, tady bude VK plus P, G0K, tohle je 0, ρ, C, VK, jsme v prostorové části, takže je to totéž. A je to zase v pořádku, čili v obou dvou částech je to v pořádku jako předtím. No a teď přijde ten klíčový test. To, co jsme měli rozhozený, to je ta složka T0,0. Tak jdeme do ní. Ρ plus P ku C na druhou. A tady bude U0, U0. To je C krát C, že jo? To je C na druhou. Takže tentokrát to nemůžu zanedbat, to P ku C na druhou, když to násobený C na druhou. Nechme to tam. Plus P, G 0, 0, to je ta minus jednička, co si avizoval. No, takže to je vlastně ρ C na druhou plus P, jo, C na druhou, C na druhou se zruší. A tohle je minus jednička, to G 0, 0, minus P. A vida, už je to správně. Už nám ta složka T0,0 vyšla dobře, ρ C na druhou. Či takovýhle kus tady musí být. A teď ještě ta stopa, co to udělá s ní. Takže stopa T, to bude T alfa alfa. Tak jdeme do toho. Takže to bude ρ plus P ku C na druhou, U alfa plus P G
alfa, alfa. Takhle bude stopa toho tenzoru. Což je rho plus pqc na druhou krát u alfa je minus c na druhou plus p stopa g alfa, alfa jsou 4. Takže tady dostaneme méně rho c na druhou, když to roznásobíme. Méně p plus 4p, což je méně rho c na druhou plus 3p. A to je to, co jsme měli předtím. Či už nám vyšlo všechno. Jak ten člen t 0, 0, tak správná stopa toho tenzoru. Či to relativistické zobecnění není úplně triviální. Když to odkoukám z té klasické mechaniky, tak by mě napadlo, že to relativistické zobecnění je takovýhle. A nebude splňovat ten člen t 0, 0, což už je vidět tady levocuj, tam zůstane nějaký tlak g 0, 0 s mínusem. Jo? A nebude splňovat správnou stopu toho tenzoru. Či tady musí být nutně tenhle ten člen. Takže toto je správný tenzor energie a hybnosti ve speciální relativitě. Takže máme tenzor energie ve speciální relativitě. Úplně stejně se pak píše třeba tenzor elektromagnetického pole, což je taky vlastně nějaký kontinuum. A napišme si zákon zachování energie a hybnosti ve speciální relativitě. Zákon zachování energie a hybnosti. Tak v klasické mechanice to vypadá d rho podle t plus d podle xl rho vl, to je zákon zachování energie nebo hmoty, d podle t rho vk, to je kátá složka hybnosti, plus d podle xl rho vk vl plus p delta kl rovná se 0. Či takto to vypadá v klasické mechanice a ve speciální relativitě. Tohle to všechno se dá dohromady a je to d alfa nebo d beta, t alfa beta rovná se 0, což můžeme zkráceně zapsat t alfa beta podle beta rovná se 0. A musíme říci, co je toto t alfa beta. To je definováno jako rho plus p qc na druhou u alfa u beta plus p g alfa beta. Čili toto je správný zákon zachování energie a hybnosti ve speciální relativitě, který mě v limitě malých rychlostí přechází v námi objevené zákony na konci minulé přednášky. A ten tenzor hmoty energie, tak jak je napsaný, má stejnou stopu, tak jak jsme to objevili v mechanice. A má stejný člen T0 a 0 a stejné prostorové členy v nerelativistické limitě. V té relativitě se to samozřejmě liší, ale tam ten tlak už je podstatný. No a poslední, co zbývá, to už je teďko přímočaré, jak bude vypadat zákon zachování energie a hybnosti v obecné relativitě. T alfa beta podle beta rovná se 0. Tam jenom přidáme ten středník za ten zakřivený časoprostor. Čili zákon zachování energie a hybnosti v obecné relativitě se zapíše takto jednoduše takovouto symbolem. Pojďme si rozepsat, co jsme to vlastně spáchali, co jsme to dostali. Tak uděláme si takové opakování nejprve, aby se nám tam nepletlo stejný beta, tak nejprve napíšu
co je ten tenzor podle gamma. A pak to gamma položím teprve rovno beta, aby to nebylo nepřehledné. Jo? Čili to je alfa, beta podle gamma. No tak to jsme se učili. To znamená, udělej normální derivaci obyčejnskou, pak derivuj tuhle složku, pak tuhle složku. Jo? Čili plus gamma, raz, dva, tři, t, raz, dva, plus gamma, raz, dva, tři, t, raz, dva. A teď tam doplníme ta chybějící písmenka. Takže když derivuju tu první složku, tak tady musí být superpozice přes to gamma. A druhou složku necháme být, že jo? Když derivuji druhou složku, tak tady musí být superpozice přes to gamma a první složku nechám být. No a pak už to jenom doplním. Dole musí být index gamma. No tak tam je jediná možná pozice. A nahoře musí být indexy alfa beta. Tak beta tady je, alfa chybí, tady je alfa, beta chybí. Čili takhle vypadá kovariantní derivace tenzoru, ale já teď chci zákon zachování. A ten má tvar divergence, jo? Že derivuji a sčítám přitom. Čili ten dolní index gamma musí být roven betě. Čili napišme si teď, kolik je T alfa beta podle beta. Jo, T alfa beta podle beta. Takže za gamma budu všude dosazovat beta. Tak jo, takže tohle je ta alfa beta podle beta. A zákon zachování energie a hybnosti v obecné relativitě mě říká T alfa beta podle beta rovná se nule. Tedy T alfa beta podle beta plus gamma alfa xi beta T xi beta plus gamma, beta xi beta, t alfa xi rovná se nula. Takže takhle vypadá zákon zachování energie a hybnosti v obecné relativitě. Je to trošičku jiné než ve speciální relativitě a než v klasické hydrodynamice. V té klasické hydrodynamice jsme zvyklí, že ta čtyřdivergence je rovná nule. A tyhle ty členy jsou tady najednou navíc v obecné relativitě. Jo, kdybych měl i speciální relativitu, tak bych měl T alfa beta podle beta rovná se nula, ty čtyři zákony zachování. A najednou je tady něco navíc. Jakoby se energie a hybnost nezachovávala v obecné relativitě. Neplatí rovnice kontinuity. Rovnice kontinuity, ty levé strany, to je tohle. Derivace podle času, podle x, podle y, podle z, tady se mi sčítá, jo? Či to jsou levé strany rovnic kontinuity. Derivace podle času, x, y, z se mi tady vystřídá. A já chci napravo nule, nechci tady takovýhle věci. Co tyhle ty věci znamenají? No, že prostě zákon zachování látky pro látku energie a hybnosti neplatí v obecné relativitě. No proč neplatí? Protože je to klasická polní energie a ta látka předává energii a hybnost časoprostoru, tomu zakřivení časoprostoru a interaguje s ním. A to jsou tyhle ty členy. Či ten zákon zachování platí dohromady pro látku plus pro zakřivení časoprostoru. Teprve pak dostanu napravo nulu. Jo? Ta látka interaguje s časoprostorem. Zakřivuje ho. Předává mu energii a hybnost. Či ten celkový zákon zachování energie a hybnosti v obecné relativitě tady má oproti těm klasickým rovnicím kontinuity, jak jsme zvyklí, derivace podle času, podle x, y, z, to je tohleto.
tady má navíc dva členy, které mě dokumentují, že ta energie a hybnost může předávat se na zakřivení časoprostoru. Nyní máme vše potřebné k tomu, abychom konečně napsali Einsteinův gravitační zákon. Takže nadpis. Einsteinův gravitační zákon. Tak my víme, že ta základní myšlenka obecné relativity, která vychází z principu ekvivalence, je ta, že hmota a energie vytváří zakřivení časoprostoru, že je to jedno a to samé. Takže jestliže chceme nějak sformulovat obecný gravitační zákon, tak musíme mít nějakou funkci od zakřivení časoprostoru, že se rovná nějaká funkce od rozložení látky. Rozložení látky způsobuje zakřivení časoprostoru. A zakřivení časoprostoru ovlivňuje rozložení látky. To jsou dvě strany jedné mince. A obě ty strany my už velmi dobře známe. Rozložení látky jsme schopni popsat tenzorem energie a hybnosti. Nemáme jinou veličinu, která by byla relativisticky v pořádku a která by nám popisovala rozložení látky ve vesmíru. Je to tenzor energie a hybnosti, který přirozeným způsobem vyšel ze zákona zachování energie a zákona zachování hybnosti. A zakřivení časoprostoru jsme se bavili dost dlouho. To je popsáno Riemannovým tenzorem křivosti alfa, beta, gamma, delta. Případně jeho zúženinou, Ricciho tenzorem. Případně další zúženinou, to je skalární křivostí. A případně metrikou. Čili na levé straně mám mnoho možností, jak skládat. Ve skutečnosti zase ne tolik. Pokud chci vygenerovat fyzikální zákon, tak už Dirac kdysi říkal, že fyzikální zákony jsou relativně jednoduché. A pokud rovnice nejsou elegantní, tak jsou zpravidla špatně. A jestliže chci mít co nejjednodušší fyzikální zákony, tak nejtriviálnější možnost, kterou bych jako první zkoušet, jsou nějaké lineární kombinace těch veličin. Zda mi to nedá správný zákon. Když dá, tak můžu být spokojen, když nedá, tak pak teprve můžu zkoušet nějaké složitější záležitosti. A tady ta nejjednodušší možnost je teda, že na levé straně napíšu lineární kombinace všech těchto veličin, na pravé straně tam není co lineárně kombinovat, tam je jediná veličina, že jo. No jenomže ani v rámci těch lineárních kombinací tam nemůžu narvat všechno. Vzhledem k tomu, že mám napravo dvouindexovou veličinu, tak toto vypadává z možností. To je čtyřindexová veličina. Čtyřindexová veličina se nemůže rovnat dvouindexové veličině. Takže můžu mít C1 R alfa beta. První možnou kombinaci. Pak bych mohl mít C2 R. Ale to je blbě, že jo? Protože já napravo potřebuji dvouindexovou veličinu. Tohle není dvouindexová veličina. Tak jediný, co s tím můžu udělat, k tomu připsat takhle třeba G alfa beta, tím nic neskazím, abych zkombinoval to z levé straně na dvouindexové veličiny. Tím jsem si teda vyčerpal tuhle možnost. No a zbývá poslední, ta samotná metrika, no proč ne? C3
G alfa beta rovná se C4 T alfa beta. Takže ta nejjednodušší možná podoba nového gravitačního zákona může vypadat nějak takto. Je to lineární kombinace všech dvou indexových veličin, které mě popisují zakřivení časoprostoru, a na pravé straně lineární kombinace všech dvou indexových veličin, které popisují rozložení hmoty ve vesmíru. A to je tenzor energie hybnosti. No tak teď jde o to sehnat tyhle ty čtyři konstanty. Oni nejsou ve skutečnosti čtyři. Když to podělím celý 1/C1, tak se jedný té konstanty zbavím. R alfa beta plus tady bude D1 R G alfa beta plus D2 G alfa beta rovná se D3 T alfa beta. Čili ve skutečnosti musím najít tři konstanty. Tyhle ty tři konstanty najít není zase tak složitý, protože já jednak musím požadovat, aby v limitě malých rychlostí a malého zakřivení tento nový zákon přešel v newtonovskou fyziku. To mi dá podmínku na dvě ty konstanty. No a další požadavek je naprosto jasný. Já přece chci, aby platil zákon zachování energie a hybnosti, tak, jak jsme si ho odvodili. Či to je další podmínka. Takže z těchto podmínek budeme určovat ty konstanty. Já tady nebudu provádět celé určení těch konstant, protože to je relativně dlouhý výpočet, kdy se rozepisují ty složky. Ale navíc se tam ještě musí využít symetrie toho tenzoru křivosti. Ale je jasný, že ta první podmínka je, požadujeme T alfa beta podle beta rovná se nule. To je požadavek naprosto jasný. To je ten zákon zachování energie a hybnosti, který jsme si odvozovali. A ten samozřejmě by měl platit. Čili jestli ten Einsteinův gravitační zákon má být v pořádku, tak musí obsahovat zákon zachování energie a hmoty. Čili pojďme celý ten zákon, tak jak tady leží a běží, zderivovat podle beta. R alfa beta podle beta plus D1 R G alfa beta podle beta plus D2 G alfa beta podle beta se rovná T alfa beta podle beta. Tohle to si přejeme, aby dalo nulu. Jinak ten Einsteinův gravitační zákon je špatný, pokud by neobsahoval zákon zachování hmoty a energie a hybnosti, tak je to zlé. Čili ten zákon musí obsahovat D3. No, já jsem ji už ji nepsal, protože je to stejně nula, tak tady už je to jedno, jo. Takže D3 tím to nezjistíme, to je jasný, že jo. Nula. Kolik je tohle? Pokud si vzpomínáte, když jsme dělali kovariantní derivaci, tak jsme tam dokazovali, že metrika se vůči kovariantní derivaci vždy za všech okolností chová jako konstanta. Čili kovariantní derivace metriky je vždycky nula. Takže tímto trikem nezjistíme ani D2, ani D3. Jo? Takže je šance zjistit D1. Metrika se vůči kovariantní derivaci chová jako konstanta, čili jediný, co se bude derivovat, je to R. Takže budu mít R alfa beta podle beta plus D1 R podle beta G alfa beta rovná se nule. Takže toto je rovnice pro tu konstantu D1. Jo, čili tu konstantu D1 určíme z podmínky, aby nový gravitační zákon
obsahoval zákon zachování energie a hybnosti. A teďko dál, je to sice mravenčí práce, ale celkem jednoduchá, kdy musím rozepsat ten Ricciho tenzor, rozepsat skalární křivost, podívat se, co znamená, využít symetrie těch indexů a nakonec po relativně dlouhé práci, ale ne moc složité, zjistím, že D1 se musí rovnat méně jedné polovině. Čili hodnotu toho D1 získám z podmínky, aby nový gravitační zákon obsahoval zákon zachování energie a hybnosti. Takže máme už tedy gravitační zákon ve tvaru R alfa beta méně jedna polovina R G alfa beta plus, a teď máme ještě dvě neurčené konstanty, D2 G alfa beta se rovná D3 T alfa beta. Tyhle ty dvě konstanty jde určit jedním šmahem. A to tak, že budeme požadovat, aby platila newtonovská limita. Aby v limitě malých rychlostí, malých deformací to přešlo v newtonův gravitační zákon. Ale to si musíme napsat, co to vůbec je ten newtonův gravitační zákon. Takže zkusme. Pokud si vzpomínáte naše šachování, které jsme tady dělali nějaký 2-3 přednášky zpátky se zakřivením času kolem naší země, tak tam nám bohatě stačila jedna jediná složka metriky a to bylo G0,0. Kde jsme si ukazovali, že v newtonovské limitě je G0,0 méně 1 plus 2 fi C na druhou. Vzpomínáte si, jo, méně 1 plus 2 fi C na druhou, kde to fi je potenciál v gravitačním poli. A já, když budu psát z tohohle zákona složku 0, 0, tak dostanu tu newtonovskou limitu. Či my to budeme psát pro ty indexy 0, 0, kde na levé straně tady to R, to jsou druhý derivace metriky. Či tady budou druhý derivace potenciálu na té levé straně. Druhý derivace potenciálu se rovnají nějaký rozložení látky ve vesmíru. Jo. Tak pojďme to zkusit, co mi to dá. Tak nejprve si napišme, jak by měla vypadat ta rovnice. Začněme tím, co známe z elektrostatiky. Tak v elektrostatice potenciální energie je rovna jeden náboj, druhý náboj, lomeno 4π epsilon 0r, pak se zavede elektrostatický potenciál, který je vydělený tím testovacím nábojem, to je q děleno 4π epsilon 0r a z rovnic, z Maxwellových rovnic, že divergence d je ρ a z toho, že elektrické pole je méně gradient φ, se dostane ta známá Poissonova rovnice Laplace na φ je méně hustota náboje Q epsilon 0. Tohle to vzpomínáte si na to z elektřiny a magnetismu. Je to standardní elektřina magnetismus. Když budeme v gravitaci, tak potenciální energie je rovná jedna hmota, druhá hmota, tady je gravitační konstanta lomeno R, či to vypadá úplně stejný, ale musí tady být znamínko mínus u té potenciální energie. O tom jsme se několikrát bavili, že u potenciální energie musíme zajistit, aby se pohyby děly k minimu potenciální energie. No proč je to tady takhle? Když budete mít dva stejné náboje, tak se budou odpuzovat. Když máte dvě stejné hmoty, tak se budou přitahovat. Či musí tady být jiný znamínko. Můžu stejně tak zavést potenciál v gravitaci tím, že to vydělím hmotou toho testovacího tělíska méně gmqr a můžu stejně tak zavést Laplaceovu Poissonovu rovnici
pro gravitační potenciál. Či tyhle ty potenciály jsou různý. Jo? Tohle je gravitační, radši tady dejme index G, VPG, a tohle je elektrostatika E. No, když se podíváte na ten prostřední řádek, tak co si odpovídá? 1 lomeno 4 pi epsilon 0 si odpovídá z minus G, že jo? 1 lomeno 4 pi epsilon 0 si odpovídá z minus G. Takže tady budeme mít 4 pi G rozložení hmoty. U toho rozložení hmoty tam index nebudu psát. Když tam není index, je to rozložení hmoty. Když tam je kvéčko, je to hustota náboje. Jo? Či hustota hmoty, hustota náboje. Takže tohle, co bych očekával, to je newtonovská gravitace. Newtonův gravitační zákon. Čili já bych strašně chtěl, aby v newtonovské limitě mě Einsteinův gravitační zákon přešel v tohleto. Čili Einsteinův gravitační zákon by pro V podstatně menší než C, pro G míní rovno éta míní plus malá porucha a tak dál, ty klasické předpoklady newtonovské limity, bych chtěl, aby ten Einsteinův zákon přešel v Newtonův gravitační zákon. A to je podmínka na ty zbývající konstanty. A stačí nám tedy napsat ty členy 0, 0, R 0, 0, méně 1 polovina, R G 0, 0, plus D2 G 0, 0 se bude rovnat D3 T 0, 0. A to T 0, 0, to už jsme si ukazovali několikrát, že nám vyjde rho C na druhou. Vzpomínáte si na to? Tak jsme to zaváděli, aby to dalo rho C na druhou. To byl ten kritický člen, který nám nevycházel. Či to T 0, 0 bude rho C na druhou, budiš. Tady tohle to budou nějaký druhý derivace z metriky. A kdybyste si opravdu rozepsali, kolik to všechno je, tak byste zjistili, že vám tohle to dá Laplace na gravitační potenciál. A tohle jsou taky druhý derivace metriky. A když si s tím pohrajete a rozepíšete si, kolik to je, no jak bych to dělal, že jo? Napsal bych, že G 0, 0 je méně 1 plus 2 fi. Fi je ten gravitační potenciál. Nechám tam takhle fi napsáno lomeno C na druhou. A teďko z tohohle určím Christoffelovy symboly, z toho Riemannův tenzor, z toho Ricciho tenzora, z toho skalární křivost, jo? Když budu určovat Christoffelovy symboly, tak derivace jedničky půjdou pryč a zůstanou mi tam první derivace potenciálu. Když budu určovat Riemannův tenzor, tak mi tam přibude jedna derivace, či dostanu druhý derivace potenciálu, či dostanu Laplace phi, ale tady to C na druhou, toho se nezbavím, lomeno C na druhou. Stejně tak, když si budu hrát s tím členem a opravdu dojdu od takovéto metriky až do konce, že učím Christoffelovy symboly, Riemannův tenzor, Ricciho tenzor, skalární křivost, tak zjistím, že mi to dá zase Laplace phi g ku c na druhou. Nechci to tady dělat, protože bych tím strávil zbytek dnešní přednášky, rozpisovat jednotlivé komponenty Riemannova, Ricciho tenzoru, ale je to přímo čaré, jenom velmi, velmi zdlouhavé. Takže já vlastně dostanu, že dva Laplace gravitačního potenciálu lomeno C na druhou plus D2, kolik je to G0, 0, to je minus jednička. No vlastně ne, tam je ještě ten potenciál v tom. Plus D2, nechme tam G0, 0, protože tam je 1 plus 2 fi, se rovná D3
Rho C na druhou. A ten Laplace na φg by nám měl dát 4 pi gravitační konstanta hustota hmoty. Lomeno C na druhou plus D2 G0,0 rovná se D3 rho C na druhou. A je hotovo. Takže jediný krok, který jsem neudělal, je to, že jsem nerozpisoval ta R, abych vám dokázal, že to dá ten Laplace, ty druhý derivace. A když se na to podíváte, tak je naprosto zjevný, že D2 musí být 0. Takový člen tady nemůže být, protože bych nedostal Newtonův gravitační zákon. Tady mám totiž členy úměrný ρ. Ty se musí nalevo a napravo rovnat. A tenhle už nemá protiváhu, čemu by se rovnal. Či D2 je rovno 0. A tady budu mít 8 pi g ku c na druhou ρ se musí rovnat D3 ρ c na druhou. Takže rho zkrátím na obou stranách a máme D3 rovná se 8 pi g lomeno c na čtvrtou. Takže zapišme si výsledky. R alfa beta méně 1 polovina R g alfa beta D2 je 0 se rovná 8 pi g lomeno c na čtvrtou t alfa beta. Takže toto je Einsteinův gravitační zákon. Rozložení hmoty ve vesmíru generuje zakřivení časoprostoru. Z těch všech možností tam zůstal jenom Ricciho tenzor a skalární křivost. Riemannův tenzor tam být nemůže, protože napravo máme dvouindexovou veličinu, nalevo nemůže být čtyřindexová. To, že tady je minus jedna polovina, je proto, aby platil zákon zachování energie, že chci, když to zderivuji přes beta a posčítám, aby to dalo nulu, z toho plyne ta hodnota minus jedna polovina a hodnota této konstanty plyne z toho, aby platila newtonovská limita, aby v limitě malých zakřivení a nízkých rychlostí to dalo Newtonův gravitační zákon. Či takto, jak je to postavené, mám zajištěno za prvé, že v newtonovské limitě platí Newtonův gravitační zákon, což je velká výhoda, a za druhé, že platí zákon zachování energie v té zobecněné podobě, což je taky velká výhoda. No ale potom teda, když nebudu chápat to omezení na málo zakřivený časoprostor a na nízké rychlosti, no tak tento zákon bude jiný než Newtonův gravitační zákon. Budeme dávat jiné výsledky. A je už na porovnání s přírodou, jestli je správně nebo není správně. Jo? Na newtonovských situacích to nepoznám. To jsme zajistili volbou těch konstant, že v newtonovských situacích při malých zakřiveních a při nízkých rychlostech mě to přejde v Newtonovy rovnice. Či nemá cenu Einsteinův gravitační zákon testovat pro nějaké newtonovské situace. Tam víme a priori, že to dá to samé. Ale má cenu ho testovat pro extrémně pokřivený prostor a čas. Tam mi to bude dávat jiné výsledky a je už na tom porovnat s přírodou, zda je to správně nebo to není správně. Takže teď bychom si udělali přestávku. Po ní budeme rozbírat ten nový zákon v podstatě až do konce dnešní přednášky. A od příští přednášky budeme ten zákon aplikovat na různé jednoduché situace. Na gravitační vlny, na sféricky symetrické těleso, na homogenně vyplněný vesmír látkou a tak dále. Budeme zjišťovat, co ten nový gravitační zákon nám vlastně říká o pohybech tělesa, o tom, co se v něm děje. Je to zákon, který, pokud jste byli na Facebooku, na té stránce teoretické skupiny, tak tam je namalován na lokomotivu, na bolívijském hřbitově lokomotiv. A pozor, na té lokomotivě je tadyhle mínus. Jo? Proč? No, protože mají jinou znamenkovou konvenci. My jsme ve speciální relativitě zaváděli, že G alfa beta je diagonální matice, která v času měla mínus a v prostoru měla plus jedničky. Vzpomínáte si?
Ale mohl jsem to taky zavést obráceně, že v čase bude plus a v prostoru bude minus, minus, minus. Takže ten vzdělaný vandal, který v té Bolívii štětkou natřel gravitační zákon na lokomotivu, tak používal jinou znaménkovou konvenci než my, protože tady má mínus. Jo? To je pro tu opačnou znaménkovou konvenci. Ale jinak je ten gravitační zákon tam napsán správně s mínus jednou polovinou ze vším všady. Přestávka. Máme tedy Albertův Einsteinův zákon, nový gravitační zákon. Richard tady před přestávkou nebo v průběhu přestávky navrhoval, že není moc hezký, tak já ho napíšu hezčejc. G alfa beta rovná se kappa T alfa beta, doufám, že už je dostatečně krásný. A G alfa beta je tedy definováno jako kombinace R alfa beta méně jedna polovina R G alfa beta. To je takzvaný Einsteinův tenzor, či tato kombinace Ricciho tenzoru a skalární křivosti se nazývá Einsteinův tenzor. A to kappa, to je dáno tím, jakou souřadnicovou soustavu používáme, jakou používáme soustavu jednotek. Pokud budeme dogmaticky trvat na SI, tak je to 8 pi g lomeno c na čtvrtou. Či v tomto tvaru je, myslím, naprosto jasně a manifestačně napsáno, že rozložení látky ve vesmíru, to je pravá strana, rovná se zakřivení časoprostoru, to je strana levá. Čili takto se většinou Einsteinův gravitační zákon píše. Můžeme to G alfa beta potom rozepsat, kolik to je. První, co bych chtěl ukázat, je, že to je vlastně první polní zákon v historii lidstva, který v sobě obsahuje jak rovnice pro pole, tak rovnice pro pohyb částic. Toto nemá žádný předchozí zákon. Maxwellova elektrodynamika třeba. Tam máte Maxwellovy rovnice, kde z rozložení látky dopočítáváte elektrické magnetické pole. A pokud chcete zjistit pohyby látky, tak potřebujete další sadu, a to je Lorentzovy pohybové rovnice pro ty jednotlivé částice. To není obsaženo v Maxwellových rovnicích. Tady je to první zákon, ve kterém je obsažena jak ta polní část, že vypočítáváme z rozložení látky zakřivení času a prostoru, tak je tady obsažena ta část částicová, že můžeme počítat trajektorie částic. Pojďme ještě jednou udělat to, že to vyderivuju takhle podle beta. Takže budeme mít G alfa beta podle beta rovná se T alfa beta podle beta. Toto musí být rovno nule a je to rovno nule, tak jsme volili tu konstantu, tu minus jednu polovinu, aby to dalo přesně nulu, aby to splňovalo zákon zachování energie a hybnosti. No a ta pravá strana nám dá T alfa beta podle beta rovná se nula, což je ten náš známý zákon zachování energie a hybnosti. Pojďme si rozepsat, co ten zákon zachování energie a hybnosti říká. To T alfa beta je rho plus P ku C na druhou U alfa U beta plus P G alfa beta. A toto celé mám derivovat podle beta a má to dát nulu. Takže druhý člen nebo to uděláme ještě jednodušeji. Budeme aplikovat tento zákon zachování na takzvaný nekoherentní prach, což je prach, který spolu neinteraguje a je rozmístěn ve vesmíru. A takovýto prach, to jsou vlastně jednotlivé oddělené částice, které se pohybují a které nespůsobují žádný tlak tím, že spolu neinteragují. Čili ten tlakový člen položíme rovný nule.
Dá se to dobře ukázat třeba z první věty termodynamické, že entita, která při expanzi ubývá jako jedna ku rozměry na třetí, takže negeneruje žádný tlak. Či pojďme v tomto zákonu položit tlak rovný nule, budeme si představovat oddělená zrnka prachu, která spolu neinteragují, a sledujeme jejich pohyb. Takže pak budeme mít ρ u alfa u beta podle beta rovná se nule. Takže když to rozepíšu, budu mít ρ u beta podle beta. Jo, nebo já to ještě rozepíšu. Je to přehodím jako ρ u beta u alfa podle beta rovná se nule a budu to derivovat jako součin. Jedna funkce, druhá funkce. Čili ρ u beta podle beta jo, krát u alfa plus ρ u alfa podle beta rovná se nule. Takže snad něco takového. Ještě tam chybí to u beta, že jo? Ρ u beta, u alfa podle beta, tak snad už je to dobře. Teďko rozderivujeme si tohle. Či to bude ρ u beta podle normální bety plus, a teďko tady bude gamma, je to kovariantní derivace. Tak, a derivovali jsme podle beta, čili tady bude beta, tady bude ten sčítací index xi. A bylo to beta podle beta, čili tady musí zůstat beta. Už je to nějaký hnusný. U alfa to tady zůstane nezměnění samozřejmě. No já to dopíšu, pak se na to ještě zamyslím. To je nějaký špatný. Celý se to násobí u alfa. Či tady jsem deriva tuhle část, násobeno u alfa. Jo, tady je to teda násobený u alfa. A tady je to násobený taky u alfa. Takže teď je to snad dobře a já si od toho odstoupím. Tak se mi to moc nelíbí. První řádek je určitě dobře. Tady jsem si to přeskupil. U beta, u alfa, derivuji podle beta. No. Asi se podívám, kde je nějaký problém. Že se mi to nelíbí.
Tak, tam tu nemám, takže já s tím chvilku budu bojovat. Protože mě tady nevychází to, co bych potřeboval. Podle beta. Jo, už to vidím. Už to vidím. Takže tohle to celý smažem. Ono to nebylo špatně, ono to bylo dobře, ale k cíli to nevedlo. To, co povede k cíli, je toto, protože tahle ta část, kterou já jsem se snažil rozepsat, to bylo zbytečný. Protože tohle je tok hmoty, tady je derivovaný, to je ta čtyřdivergence, to je zákon zachování hmoty tady napsaný. Takže tohle to je nula. To rozderivování nebylo chybně, ale nikam nevedlo. Jo, zbytečně to komplikovalo. Takže to klidně necháme i na tom videu, aby bylo vidět, že sice správné kroky nevedou k cíli, i když jsou správné, tady jasně jsem měl položit to rovný nule a ne to začít rozderivovávat bez hlavě, protože toto je rovnice kontinuity. Jo, toto je čtyřtok a derivovaný podle beta. A to, co nám tam zbylo, to už mnoho není. Je to tedy rho u beta u alfa podle beta rovná se nule. Tuto derivaci si vyjádříme rho u beta u alfa podle beta plus gamma proč mám to alfa dole, to je ještě další. Jo. Alfa bylo nahoře. Jinak by tam nebylo plus. Tak. Rovná se nule. A teď vymyslíme ty indexy. Tady se musí sčítat. Beta byla derivace. A alfa zůstává nahoře. Prima. Takže mám tady dva členy. První je rho. No tak to rho můžeme vůbec zkrátit proti nule. To u beta zkrátit nemůžu. To je provázaný přes ten index beta. Čili tady budeme mít u beta u alfa podle beta plus gamma alfa xi beta u xi u beta rovná se nule. A teďko tady dle vlastně máte když si uvědomíme, že čtyřrychlost je dx alfa podle d tau, tak to můžeme různě upravovat. Takže to tam dosadíme. Čili budeme
To RO jsem zkrátil proti To je té nule. jasný. Jo, to RO jsem zkrátil. Takže ten první výraz budeme mít dx beta podle d tau, to je tohle, a tady je u alfa podle beta, čili to je d u alfa podle x beta rozepsaný. Takže to je rozepsaný ten první výraz plus gamma alfa beta alfa xi beta d x xi podle d tau d x beta podle d tau rovná se nule. A tady, když se na to podíváte, kdybyste to četli obráceně, tak toto máte derivaci podle nějaký funkce a derivaci té funkce podle vnitřní proměnný. Či to je vlastně derivace složený funkce. Jo? Když byste měli x beta, že je funkcí tau, no tak tady tohleto dohromady, kdybyste psali dx beta podle d tau, no tak kdybyste měli teda nic, já to nebudu komplikovat, snad je to vidět, tady je derivace podle x beta a tady je to dx beta podle tau, či tohleto celé je vlastně du alfa podle d tau. Je to vidět, tyhle ty dva členy dohromady, že jsou tohle sto. Pokud to není vidět, tak to znova si rozderivujme. To u alfa je funkcí události, čili to je d u alfa podle všech událostí, to je vnější funkce, a d x beta podle d tau, to je vnitřní funkce. A to je přesně to, co bylo tady. No, derivace podle vnější a vnitřní funkce. Plus gamma alfa xi beta d x xi podle d tau, d x beta podle d tau rovná se nule a jsme hotovi. Protože samo to u alfa je d x alfa podle d tau, čili tady máme d2 x alfa podle d tau na druhou plus gamma alfa xi beta d x xi podle d tau d x beta podle d tau rovná se nule, akorát ty indexy jsou trochu hnusný, tak index xi zaměníme za mí, index beta zaměníme za ní, aby to hezky vypadalo. Tím d tau na druhou nemusíme dělit d 2x alfa plus gamma alfa míní dx mí dx ní rovná se nula. Což je rovnice geodetiky, která není parametrizovaná. Buď ji parametrizuji tím d tau nebo d lambda, to už je jedno. Ale vidíme tedy, že v Einsteinově gravitačním zákonu je obsažená rovnice geodetiky. Což je to, co jsem se tady snažil trošičku krkolomně ukázat. Nicméně ne každá derivace, která se podbízí, je účelný rozderivovat. Jak jsem tady udělal, to prostě byla slepá ulička. Když jsme to položili rovný nule, tak pak už je to celkem přímočaré. Čili Einsteinův gravitační zákon je první vlastně polní zákon, který obsahuje jak rovnice pro pole, tady slovem pole rozumím zakřivení časoprostoru, tak rovnice pro pohyb látky, což je rovnice geodetiky, kterou jsme z toho dostali. Pojďme se dneska trošičku bavit o historii toho Einsteinova gravitačního zákona, jak celá ta věc se zrodila a pokračovala. Všechno vlastně začíná roku 1915. Kdy Albert Einstein v listopadu před Pruskou akademií věd má přednášku, ve které poprvé veřejně ukazuje nový gravitační zákon. Takže to je Albert Einstein. A píše, že G
míní je kapa té míní, kde to G míní je R míní méně jedna polovina G míní. Kapa je 8 pi G lomeno C na čtvrtou a T míní je rho plus P ku C na druhou. Úní plus PG míní. Samozřejmě, že jako nová teorie, která byla úplně jiná než teorie předchozí. Samozřejmě, že jako nová teorie, která byla naprosto revoluční, vzbudila rozpaky a mnoho fyziků si myslelo, že jde o nějaký dočasný výstřelek, který nebude mít valného smyslu. Nicméně bylo jasné, že v limitě malých rychlostí tak to bylo uděláno, slabých zakřivení, že to dá Newtonové rovnice, ale bylo jasné, že také to dá nějaké nové zákony a nové veličiny. V tisku vyšel ten gravitační zákon v roce 1916 a hned v roce 1916 Albert Einstein nachází první řešení, a to je, že by takovýto zákon měl poskytovat vlnovou rovnici, aspoň v lineárním přiblížení, a že by měl poskytovat gravitační vlny. Téhož roku 1916 gravitační vlny Albert Einstein opět a téhož roku 1916 Karl Schwarzschild nachází první řešení a to je zakřivení časoprostoru kolem obyčejní kuličky. Či to, čím se asi mělo začít a muselo začít, kolem země koule, kolem měsíce, kolem jakýkoliv planety, kolem prostě kulově symetrického tělesa, jak vypadá zakřivení času a prostoru. Karl Schwarzschild nachází toto řešení v roce 1916, ukazuje, že když jsme dosti daleko, přechází to v Newtonovo řešení, v Minkovského časoprostor, ale taky ukazuje, že pokud to těleso je velmi, velmi nahloučený do malé oblasti, takže dojde k zvláštní situaci, že tam vznikne takzvaný horizont, pod který můžou věci padat, ale spod kterého už nemůže nic ven, a to je to řešení černé díry. Ten horizont ale pro běžná tělesa je velmi malý. Pro naše slunce je ten horizont 3 kilometry, takže bychom museli mít slunce v 3-kilometrové oblasti. Pro naší Zemi je to 9 milimetrů. Takže pro ta běžná řešení to vychází jako slabé zakřivení časoprostoru. No a Albert Einstein se začíná zabývat tou druhou nejjednodušší situací. A ta je jasná, že jo. Buď to máte kuličku a jak je kolem zakřivený prostor, a nebo máte svět homogenně vyplněný látkou, homogenně izotropně, prostě všude zaplněný konstantní hustotou. Čili Albert Einstein se pokouší najít řešení svých rovnic pro situaci, která se zdá být velice jednoduchoučká, vesmír vyplněný nějakou látkou, která má konstantní hustotu. No a zjišťuje, že ten jeho gravitační zákon dává něco moc ošklivýho. Píše se do 1916, pak už 1917 a to je doba, kdy si lidé mysleli, všichni fyzikové do jednoho si mysleli, že vesmír je neměný, že tady je od jak živa a bude na věky a že ten vesmír je jedna jediná galaxie, naše mléčná dráha, že tady není nic jiného. A Albert Einstein samozřejmě toto věděl a to řešení s konstantní hustotou mu vycházelo takový zvláštní, že metrika toho vesmíru, když jí spočítal, tak výsledek byl, že ten vesmír prostě kolaboval ze všech svých bodů do sebe, jako by se ty vzdálenosti zmenšovaly. No, což je nakonec logický, protože gravitační interakce je přitažlivá. A když máte přitažlivou interakci, tak by to mělo se nějak přitahovat a kolabovat do sebe. No, ale nic takového vesmíru není, že by ten vesmír kolaboval do sebe. Že jo? Takže Albert Einstein začal pochybovat o svém gravitačním zákonu a začal hledat řešení, protože se mu nelíbilo, že vesmír homogenně vyplněný hustotou sám od sebe kolabuje. Jo. Nic takového se nepozorovalo. No a zjistil,
Že by tomu pomohlo, kdyby ten gravitační zákon psal takhle. R alfa beta, já migruji sválně alfa beta míní, abyste si zvykali na různá písmenka. A vzpomínáte si, jak jsme tady měli ještě člen úměrný metrice, že by tam mohl v principu být s nějakou konstantou a zavrhli jsme ji. Proč jsme ji zavrhli? Protože by to v newtonovské limitě nedalo newtonův gravitační zákon. Jo. Ale v principu takový člen tady může být. Tady budeme mít to kappa T alfa beta. Co on bude dělat? Na malých vzdálenostech ten newtonův zákon dostaneme. To se bude lišit až na velkých vzdálenostech. A pro určité hodnoty lambda se tenhle ten člen bude chovat jako jakási podivná, odpudivá síla. Takže vlastně to, že Einsteinovi ten vesmír kolaboval, tak tenhle ten člen zkompenzuje. Jo? Ten ho bude na velkých vzdálenostech rozfukovat a on konečně dostal to řešení, že ten vesmír je stálý, neměnný a takový prostě, že dostal stacionární metriku. Metriku, která nezávisí na čase, s časem nekolabuje, neexpanduje, nedělá nic. A opravil tedy svůj gravitační zákon, že přece jenom tato konstanta nemůže být nulová, protože on nemůže dostat Newtonův zákon všude. Na těch velkých vzdálenostech by Newtonův zákon platit neměl. Tam by se měla uplatit tato odpudivá složka. Samozřejmě, když změníte znamínko lambda, tak dostanete zase přitažlivou složku a bude to ještě horší, že bude to kolabovat ještě víc, či to záleží na tom znamínku lambda. Ale pro některá znamínka lambda vám to dá krásně odpudivý vesmír. No a v roce 1917 tedy Albert Einstein zavádí kosmologický člen. To je tento člen, kdy neví, kolik je ta hodnota lambda, ale ví, že by se v reálném světě měla fitovat tak, aby odpudivost tohoto členu kompenzovala přitažlivost gravitace na velkých vzdálenostech a ten vesmír byl stabilní a nekolaboval. Byl s tím nesmírně spokojený, protože zachránil ten svůj krásný gravitační zákon za cenu, že neplatí newtonovská limita na velkých vzdálenostech, ale budiž, tam stejně nevíme, zda newtonovy zákony fungují na těch obrovských vzdálenostech, takže udělal tento řez, že tam přidal takovýto člen. Dále, hned od toho roku 1917, začal de Sitter zkoumat teda gravitační zákon s tímto členem, co tam tento člen dělá, a šel na to úplně teda od základu, že zkoušel nejprve, kdyby na pravý straně byla rovná nula, jo? Že teda vesmír bez látky. No tak normálně vesmír bez látky nemůže existovat, že jo? Protože vesmír bez látky nedá žádný zakřivení. Ale je-li tam tenhle ten člen, no tak on ho formálně může převést na pravou stranu a on bude suplovat ten tenzor energie hybnosti jako by nějaký zdroj pochybný. Jo? Protože je to nějaký pochybný nafukování, který tam Albert Einstein zavedl. No a zjistil, že takovýhle svět nepotřebuje vůbec žádnou látku, že nepotřebuje nic, že je takový ideální matematický vesmír, který, ale když tam není látka, která to přitahuje, tak tam není to, co by, jo, tam byla rovnováha Einsteinova mezi přitahováním látky a odpudivostí tohoto členu. No a když tam ta látka není, no tak ten vesmír se rozfukoval sám ze sebe. Že dostal takový krásný matematický svět, který je bez látky, bez ničeho a ta geometrie sama od sebe expanduje. Takže vlastně ukázal de Sitter, říká se tomu dneska de Sitterův vesmír, že takovýhle krásný matematický svět existuje, že tam nikdo ho neobtěžuje, ten svět, nejsou tam žádný lidi, žádná látka, nic a ten svět si žije sám v sobě a rozfukuje se tím kosmologickým členem. No, když tam pak přidáte tu obtížnou látku, no tak tam vám to začne gravitačně stahovat a dojde k té rovnováze, kterou Albert Einstein chtěl, aby to nekolabovalo ani se nezvětšovalo. Jo? Čili to je rovnováha obou dvou členů. De Sitter byl spíše matematik a s Einsteinem velice úzce spolupracoval a ono mnoho lidí se pak pokoušelo ten Einsteinův svět zobecňovat. Když ty rovnice relativity byly takovýhle krásný ve čtyřech dimenzích, kde máte čas a tři prostorový, tak mnoho lidí tam přidávalo pátou dimenzi a zkoumalo, jak by ty rovnice vypadaly v pěti dimenzích. Jo. To dělali třeba Kaluza Klein ve 20. letech, že tam přidali
třeba dvojitý V, další prostorovou dimenzi a zkoušeli, jak vypadají rovnice obecné relativity v pěti dimenzích a ke svému zděšení zjistili, že tam přidají pátou dimenzi, takže se jim objeví tam sami o sobě Maxwellovy rovnice, jo, a že najednou ta gravitace v pěti dimenzích tam poskytne i elektřinu a magnetismus. A vypadalo to strašně nadějně na sjednocení gravitace s elektřinou a magnetismem. Albert Einstein tomu věnoval veliké úsilí nakonec, ale pak se objevila silná interakce, slabá interakce a tohle to všechno se zhroutilo jak domeček z karet. Dneska se k tomu trošičku vracíme přidáváním těch dimenzí, ale když hovořím o Desiterovi, tak ten nepřidal, jak by se slušelo, a patřilo další prostorovou dimenzi. To byl opravdu matematik děsivý. Ten přidal ještě jednu časovou dimenzi. Jo. Takže měl dvě časové dimenze, tři prostorový a zkoumal, jak by takovýhle svět vypadal a zase zjišťoval nějaké zvláštní vlastnosti tohoto světa. A tomu se říká antidesiterův vesmír. Takže když někde uvidíte zkratku ADS, tak to jsou tyhle ty desiterovy pokusy. No tak bylo to období, kdy byly sformulovány rovnice a nikdo nevěděl, co znamenají. Tak se zkoušela hledat různá řešení, různé modifikace, aby se vědělo, co to dělá. Nicméně 1917 vypadá, že konečně se teda našlo řešení, že vesmír tak nějak může přežívat, aniž by skolaboval. No a přišel do 1922, to byla studená sprcha. Ruský matematik a meteorolog Alexander Friedman. Analyzuje ten pokus Alberta Einsteina, jak zachránit gravitační zákon, aby to nekolabovalo, že tam teda přidal ten kosmologický člen a udělal kompletní analýzu jednotlivých řešení, nebo ne kompletní, ale docela hlubokou, a zjistil, že ano, že ten kosmologický člen zkompenzuje to gravitační přitahování, aby ten vesmír se teda nehýbal, ale že je to rovnováha taková nestabilní, jako když dáte kuličku na vrcholek kopečku. A stačí sebe menší porucha a ten vesmír se buď rozprskne, anebo skolabuje. Takže to vlastně tím členem nezachránil. On udělal labilní rovnováhu mezi teda přitažlivou gravitací a odpudivým kosmologickým členem, ale výsledek je katastrofální, že stačí sebe menší porucha a ten vesmír buď skolabuje, anebo se rozprskne. Je to vlastně úplně to samé, když jsme pořád v gravitaci. Jako když budete házet křídou, že jo? A když budu házet křídou, tak buď to ta křída poletí vzhůru, to je jakoby expanze, zvětšování vzdáleností, nebo poletí dolů, to je zmenšování vzdálenosti od povrchu, to je kontrakce, ale nikdy nedocítíte přesně tohodle, aby tady visela ve vzduchu. Jo? A to právě ten Einsteinův zákon neumí. Když dostanete, když tenhle ten člen položíte rovný nule, tak je to jako s tou křídou. Buď to teda počáteční podmínka, že to expanduje, ale pak je to teda expanze, nebo to bude kontrahovat, když tam dáte počáteční podmínku nějakou konstantní vzdálenost, tak to začne kontrahovat. No a pak tam teda Einstein dal ten přifukující člen, který pomohl na chvíli, než Alexander Friedman ukázal, že to nafukování je nestabilní vzhledem ke kontrakci a že dohromady, že to vlastně nezachrání nic, protože ten vesmír sebe menší poruchou buď to převládne ten kosmologický člen a rozprcne to, anebo převládne ta gravitace a skolabuje to. A Friedman to publikoval v roce 1922. No a protože Albert Einstein publikoval články v Německu, tak to publikoval v německém časopise. Albert Einstein si to okamžitě přečetl. Byla polovina roku 1922. A Albert Einstein na to velice podrážděně okamžitě reagoval a napsal redakci časopisu, že je to naprosto nesmyslné, to Friedmanovo řešení, že to není pravda, že tam jsou chyby a že ty jeho rovnice musí poskytovat takovýhle krásný vesmír, který vidíme venku, který se nemění a nekolabuje a nic takového nedělá. Prostě smetl Friedmanovo řešení ze stolu. Friedman na to reagoval v polovině roku 1922, takže napsal Albertu Einsteinovi dopis, ve kterém mu vysvětluje detaily té analýzy a podrobně mu tam dává výpočty najevo, že nemá pravdu a že skutečně přidání toho kosmologického členu způsobuje nestabilitu. A Einstein na ten dopis nereagoval. Těžko už dneska zjistíme, proč na něj nereagoval. Tvrdí se, že byl někde na cestách, že ho nečetl snad údajně.
Možná si to potřeboval teprve srovnat v hlavě, ale reagoval na něj až za rok, v roce 1923, kdy si to všechno přepočítal a zjistil, že Friedman měl pravdu. A napsal do toho časopisu teda omluvu, že bere zpět, že Friedman měl pravdu a že dodání toho kosmologického členu skutečně udělá sice rovnováhu mezi přitažlivostí a odpudivostí, ale že ta rovnováha je nestabilní a že je to celý špatně, že ten svět buď to skolabuje, anebo se nafoukne. No a v té době už spousta lidí začalo zkoumat tedy ten gravitační zákon a zkoumat to, že ten gravitační zákon říká, že ten vesmír má buď kolabovat nebo expandovat. Někteří předpokládají, že kdyby tady byla expanze vesmíru, takže to bude znamenat vlastně červený posuv ve spektru jednotlivých prvků ve vesmíru. Ku podivu taková měření už pocházela z roku 1912, kdy Vesto Slipher měřil červený posuv, jenomže v tom roce 1912 nevěděli nic o cizích galaxiích a oni to považovali za mlhoviny z naší galaxie. Takže ta interpretace byla velice rozporuplná, víceméně žádná. A tenkrát se říkalo, no co kdyby měřili na druhý polokouli, no tak třeba tam naměří modrý posuvy Země a bude to všechno jaksi zkompenzovaný. No a tohle ta nejistota trvala dosti dlouho, až přišel Lemaître, což je belgický kněz, George Lemaître, Abbé Lemaître, který byl vynikající matematik a fyzik, studoval univerzitu v Lovani, nakonec se tam stal profesorem, kde přednášel obecnou relativitu, fyziku, matematiku. A Lemaître se zabýval těmito modely a zjistil skutečně, že kdyby ten vesmír expandoval, takže ta expanze bude vypadat velice zvláštně, že bude expandovat ze všech svých míst. Jo, to je jako když máte obrovskou molitanovou houbu a budete ji natahovat, budete bydlet v jedné bublině, tak budete mít pocit, že vy jste středem světa, že všechny bubliny utíkají právě od vás. A utíkají právě od vás ještě takovým způsobem, že utíkají od vás tím rychleji, čím jsou dál. Zkuste si natahovat molitanovou houbu. Nebo si nakreslit puntíky na balónek a nafukovat ho. Ať budete na kterýmkoliv puntíku, bude se vám zdát, že ostatní utíkají právě od vás a tím rychleji, čím jsou dál. A Lemaître tedy publikoval to, že rychlost vzdalování bude úměrná vzdálenosti a dokonce vzal ta Slipherova měření těch červených posuvů a odhadl tu konstantu úměrnosti, který se dneska říká Hubbleova konstanta, tomuto se říká Hubbleův zákon. Jenomže to publikoval v nějakém belgickém plátku a ve francouzštině. A nikdo z těch lidí, kteří se zabývali rodící obecnou relativitou, ty jeho věci nečetl. Přestože tam objevil jak Hubbleův zákon, tohle to se říká Hubbleův zákon, a přestože správně interpretoval Slipherova měření červeného posuvu a v podstatě objevil expanzi vesmíru. No na to jsme si museli počkat. On to publikoval George Lemaître. Tak na střížku nad jí George Lemaître publikoval to v roce 1927. V roce 1927 tedy publikoval to, čemu dneska říkáme Hubbleův zákon, správně interpretoval Slipherova měření z roku 1912 jako červený posuv způsobený expanzí a dopočítal hodnotu Hubbleovy konstanty. Vyšla mu ořád větší, než se dneska uvádí. Ta Hubbleova konstanta je ten koeficient úměrnosti. Vyšla mu o řád vyšší, dneska je to nějakých 68 km za sekundu na megaparsek. Vyšla mu vyšší, protože neznal vzdálenosti těch mlhovin. Ale v principu ty práce byly správné, ale pak přišel rok 1929, kdy Edwin Hubble na observatoři Mount Wilson, kde byl 2,5metrový Hookerový dalekohled, byl ředitelem, byl tam ředitelem od roku 1919, roku 1917 se tam převezlo to 2,5metrové zrcadlo a Hubble pozoroval různé objekty a v roce 1923 zjistil, že velká mlhovina v Andromedě není žádná mlhovina, že je to cizí galaxie. A tím vlastně poprvé rozšířil ten náš svět, že nejsme jediná galaxie, že jsou nějaký jiný galaxie, a ukázal tedy, že velká mlhovina v Andromedě je ve skutečnosti galaxie v Andromedě, změřil vzdálenosti pomocí metody Cepheid
A pak objevoval další a další galaxie, zjišťoval jejich červené posuvy a 1929 publikuje neuvěřitelný článek pro své současníky. Ano, vesmír skutečně expanduje. A expanduje tak, že rychlost, která je počítaná z těch červených posuvů, je úměrná vzdálenosti, a toto nazývá Hubbleovou konstantou. Objevil to, co George Lemaître publikoval v roce 1927, ale na svém nezávislém, na svých nezávislých vzorcích. A tady to publikoval v časopisech, které ta komunita četla, takže se lidé dozvěděli o tom, že byla objevena expanze vesmíru. Albert Einstein prohlásil, že tedy ty úpravy jeho zákona byly největším omylem jeho života. Takhle to zase smazal a vrátil se do roku 1915, že tedy správný gravitační zákon tam ten kosmologický člen nemá, protože už bez toho kosmologického členu může tam být buď to kontrakce, když je konstantní hustota a počáteční podmínky bez nějakých rychlostí, a nebo dočasná expanze, jestliže na počátku to bylo nějak rozhozeno, jako když hodím tuhle tu křídu, no, tak to expanduje a může se to zase časem kontrahovat. Pokud to počáteční rozhození bylo veliký, tak to může expandovat na věky, ale brzděnou expanzí. Čili ten jeho gravitační zákon v původní podobě dává jak expanzi, tak kontrakci a je v souladu s pozorovanými daty Edwinem Hubblem, takže neměl důvodu dále tam ten kosmologický člen nechávat. Takže to je rok 1929, kdy Albert Einstein se vrací zpět. Vidíte, jak je to období strašného váhání i z hlediska Alberta Einsteina, že jo? Protože on teda publikuje svůj gravitační zákon a není si jistý, jestli je to dobrý zákon pro gravitaci, a i když je elegantní a vychází z něj všechno možné a má správnou newtonovskou limitu. Vidíte, že ho upravuje tak, aby byl v souladu s těmi představami o vesmíru. Pak teda se ukázalo, že ten vesmír opravdu expanduje a ta úprava, že nebyla nutná. No, prošly další desítky let. Albert Einstein umírá v roce 1955. Za ta léta do toho roku 1955 se potvrdily různé jevy, které plynou z Einsteinova gravitačního zákona, ať je to existence černých děr, kosmologického posuvu. Dneska už víme, že existují gravitační vlny, což v době Einsteinovy smrti ještě známé nebylo. Mimochodem, s těmi gravitačními vlnami, těmi se zabývá příště. Albert Einstein sám to dělal v lineárním přiblížení a to, že gravitační vlny jako nelineární jev jsou součástí gravitačního zákona, bylo dokázáno až v 50. letech 20. století, čili relativně pozdě po publikování obecné relativity. Bylo detekováno strhávání časoprostoru rotujícím tělesem, zakřivení paprsků v pokřiveném prostoru, pokřivení času. Tohle to všechno prostě bylo postupně verifikováno jeden jev za druhým a ta obecná relativita začínala mít stále větší a větší kredit. Nicméně Albert Einstein dostal Nobelovu cenu v roce 1921 a tehdy ještě lidé nevěděli, zda ta obecná relativita je nebo není tou nejsprávnější teorií, takže Nobelovu cenu dostal za fotoelektrický jev, který vysvětlil v roce 1905. A ta Nobelovka je ještě taková zvláštní, že Nobelovský výbor, tam jsou různá pravidla, jednak se to může udělit maximálně třem lidem, všichni tři musí být živí, nominace musí být v lednu daného roku, nesmí být později. A pak je tam pravidlo, když Nobelovský výbor nenajde žádného vhodného adepta, kterému by dal Nobelovu cenu, tak si ji může schovat pro další rok a v dalším roce udělit dvě Nobelovy ceny. A to přesně bylo v tom roce 1921, kdy Nobelovský výbor nenašel vhodného adepta, nelíbil se mu nikdo z těch nominovaných, tak Nobelovu cenu neudělil v roce 1921, schoval ji pro rok 1922, kdy byly uděleny dvě, jak ta za rok 1922, tak ta za rok 1921. A tu za ten rok 1921 získal Albert Einstein za fotoelektrický jev. Takže on získal Nobelovu cenu pro rok 1921 v roce 1922. Je to takhle posunutý. Jo? Díky těmto věcem. Nicméně, proč se bavím o té historii? Protože pak přišel rok 1998, to už je Albert Einstein, bohužel dávno po smrti. A
dvě skupiny, jedna vedená Saulem Perlmutrem a druhá Adamem Riesem, hledají takzvaný decelerační parametr, protože je jasné, že jestliže tady byly nějaké rozměry, jestliže vesmír tedy expanduje, jak Hubble předpověděl, tak ta expanze musí být brzděná gravitací. Čili ta expanze musí být brzděná. Gravitace je přitažlivá síla. Nemůžete vyhodit těleso a nemůže letět stále rychleji a rychleji. A to, jak je ta gravitace brzděná, to se popisuje takzvaným deceleračním parametrem, který hledali Sal Perlmutter, Adam Riess a jejich skupiny. A výsledek byl zvláštní. Oni k tomu hledání využívali supernovy typu 1a, protože potřebovali dobře měřit vzdálenosti. A supernovy typu 1a jsou takový typ supernov, které zasvítí vždycky zhruba stejně. Takže když v nějaké galaxii zasvítila supernova typu 1a, tak z toho určili vzdálenost té galaxie a ze spektra potom, jakou rychlostí ta galaxie se od nás vzdaluje. No a z toho určovali decelerační parametr. A na konci roku 1998 už bylo jasně, že něco je špatně, protože oběma skupinám vycházel decelerační parametr záporný. Či vycházelo jim, že ta expanze není brzděná, jak by se slušelo a patřilo, ale že vypadá nějak takhle, že je zrychlená. Že ta expanze se stále zrychluje a zrychluje. A jedna ta skupina, ta Riessova, to publikovala v prosinci roku 98, ta Perlmutterova o nějaký 2-3 týdny později v lednu 99, na tom už nesejde. Obě stejným dílem tohleto zjistili. No a v tu chvíli teda je jasný, že v tom vesmíru je nějaký rozfukující člen. Takže od přelomu let 98-99 jsme se zase tady to reinkarnovali, přidali jsme sem G alfa beta, protože víme, že vesmír dneska probíhá zrychlenou expanzí a že tady je nějaká rozfukující složka, která je ale velmi, velmi malá. Jaký je původ té rozfukující složky, těžko říci. Ale dneska se nejpravděpodobnější zdá, že to souvisí s kvantovými fluktuacemi vakua. V kvantové teorii totiž nemůžete úplně zastavit pohyb, že jo? Protože máte relace neurčitosti, a nemůžete současně mít nulovou polohu a nulovou rychlost. Nemůžete tyto dvě věci měřit současně. Díky tomu třeba krystalická mříž i v blízkosti absolutní nuly kmitá, vytváří takzvané nulové kmity. A díky tomu ve vakuu elektromagnetické pole nemůže mít nulovou hodnotu pole a nulovou hodnotu hybnosti, takže vždycky ve vakuu jsou nějaké fluktuace elektromagnetických polí a všech ostatních polí. To jsou kvantové zákony. Takže do toho tenzoru energie a hybnosti bychom kromě rozložení látky měli taky přidat i vakuové fluktuace. To, že ten vesmír nemůže být úplně prázdný. A ty vakuové fluktuace jsou v kvantové teorii úměrný tomu G-. A když to převedeme z té pravé strany, z toho zdroje do levé strany, tak vlastně dostaneme ten kosmologický člen, který tam Albert Einstein měl a který by mohl být způsobený kvantovými fluktuacemi vakua. Nicméně není dodnes jasné, co to rozfukování způsobuje. Jediné, co je jasné, že tedy Albert Einstein se nemýlil v roce 1917, když tam přidal ten kosmologický člen, že opravdu v tom vesmíru funguje a že tady je nějaká rozfukující složka lambda G alfa beta, je ale velmi malá. Když se podíváte, jaký by to mělo mít rozměr, to lambda, tahle ta konstanta, tak skalární křivost, to je 1 děleno R1, R2, kde to jsou poloměry oskulačních kružnic. Takže to R je 1 lomeno metr na druhou. Takže tady je RG alfa beta plus lambda G alfa beta. Lambda musí mít stejný rozměr jako R, čili ten rozměr je 1 lomeno metr na druhou této konstanty. A z těch měření Perlmuttera a Riesse, kteří měřili decelerační parametr, vyplývá, že ten vesmír se skutečně rozfukuje. Ten rozfukující člen je neskutečně malý a je to nějakých zhruba 2x 10 na minus 52 metr na minus druhou. To je dnešní hodnota kosmologické konstanty. Či nakonec jsme se k ní po různých peripetiích zase vrátili a dnes tedy gravitační zákon píšeme opět s kosmologickou konstantou. A akorát nevíme, co to je, kde se to tam vzalo a doufáme teda, že to nějak souvisí s kvantovými fluktuacemi.
My budeme teď zpočátku rozbírat Einsteinův gravitační zákon bez té kosmologické konstanty, stejně je tak malá, že to má vliv jenom na obrovských kosmologických vzdálenostech. A příští přednášku se začneme bavit o gravitačních vlnách, potom si uděláme Schwarzschildovo řešení a půjdeme jedno to zajímavé řešení Einsteinova zákona po druhém. Dneska tady to skončíme a příště budeme tedy pokračovat.